Jednou byla chladná a temná noc. Ale co to povídám, vítejte u druhého dílu z Minecraftu mulťáku, kde nemám žádného kámoše a pokusím se tady někoho splašit. A je noc. To mi nějak zavání prdy. Se mi nějak nelíbí. Se mi vůbec nelíbí. Komu by se to taky líbilo. No já si chci vzít iron bloky. Urník. Kovadlina se dělá tak. Chybí mi 3 železa. Kde je mám? Ne. To mám, ne. Je takhle. Inteligent. Díky. Díky moc. Ano. Díky moc. Díky. Díky. Jsem prostě boží. Tada! Redstone. Redstone. Kámen. Hlína. Železo. Tak si takhle. Takže ne, já mám. Ej, karamba. Oui. Oui. Si. To mám na 1.7.9 tam ty módy. Ale to tímto síla. Máš budu mít diameč. Možná. Mám sami hovadiny. Co nechci. Tam jsou stavební bloky. To jde tam. A to jde taky tam. To si nechám. Tada, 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 tam, tadam, tady, tát můj bral. Nečum. Ekce. Jak já jsem dlouho nehrál Minecraft. Někdo pouštíš Resident Evilku v barák. Já vím. Je to smutné, že pouštím svou Resident... Hoj! Bugy! Hop! Doufám, že to funguje, můj homie. What the fuck? Ne, shift není sprint. To pletu z různých her, které se mi nechtějí natočit. A nechce se mi. Tudy. Nic. Tudy. Lepší by bylo najít nějakou kejvku, kde byla nějaká láva, protože já chci diamanty a bez diamantů to není Minecraft. No, bez loučí to je taky hard. Tak. Bez loučí to je hard pro diváky. Prima mocná. Co? Zlej. Ne. Želízko. Špatně. Želízko pokračuje. Se bojím. Ne, není to kejvka. Bál, že tady bude kejvka. Nic. Co si asi tak uděláme?
Ten nejhorší je. Co jsem podělal? A já nechci redstone, to jsem zase moc hluboko, ne? Nebo ne? Je toho nějak hodně. Se mi nezdá. Něco bude. Redstone? Lapis! Jediné, co se z něj dá dělat, je tak barva. Což já barvy nevyužívám. Na uhlí by mohl být láva. Aha, jsem nějak moc hluboko. Tady bylo, ještě tady něco může být. Hej, sakra! Tak, ať se mi to stakuje tam. To nechci mi tady. To je tak hrozně, já potřebuji ty diamanty. Nic, to nejde. To je nemožný. To je nemožný v mém případě najít nějaký dia. A teď najednou tady. Láva. Nic. Momentíče. Stavní hrvice hráčů. Chat zobrazem. Pouze příkazy. Tak. Životy 2000? Diamant. To je prostě skvělý. Tak. Úkol, co jsem chtěl udělat první v téhle srdce je udělat. Nebo neudělat. Možná udělat. Že budu mít dia. A co se stalo? Ono se to splnilo! O můj bože! Jsem nečekal, že budu jen tak náhodně kopat. Když mi to nelíbí, tady to smrdí. Smrdí vrhoven. S prominutím, tady to smrdí vrhoven. Již nevím proč. Co to je? Jsou čity. Na to kašlu. Tam najdu. A můžu zkouknout na achievementy. Kaflička, dřevo. Vždycky nějakou kůži, to už jsem dělal. Oh.
portál do Netheru. Diamanty. Štědrost, hoď diamanty mému hráči. Nikdy, nikdy, nikdy. Bože, k ní mám... Potřebuji ještě jeden diamant. To je hnusný. A mi dojde krump. To je taky hnusný. Tadam. Lína. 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 Hlína, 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 hlína. Pojď jo. Samá hlína. To je zaprděný. Se mi tady nepáčí. Ta hlína. To je nějaká kejvka. No, ale ten díl bude asi trošku kratší. Já nemám moc pojem o čase, ale rozhodně, co si uděláme, je... Vzácnosti? Vzácnosti. Tak. Ne, tak ještě ne. Udělám ještě nějaký bloky a potom skončíme. To nevystačí na další blok. A jo, vystačí, ne? Jo, vystačí. Takže lidi, já vám moc krát děkuji za zkouknutí. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a pokud dáte like, slibuji, že budu lepší stavěč. Možná. A pokud nebude like, tak budu velice smutný. A pokud dáte odběr, tak to bude úplně to nejlepší. Ale stačí mi napsat koment, dislike, nebo co bych se měl zlepšit na mý tvorbě. Já nevím, co zatím zlepšovat, jsem takový začátečník, ani nic moc nedělám. Vím, že vás asi moje videa nudí, ale já ze začátky to bylo všude těžší. To znáte, začátek je nejtěžší věc. Já si tady jenom schladím úrodu, která mi nepřeje. A to by vážně už bylo všechno k tomu videu. Já vám vážně doopravdy děkuju moc za zhlédnutí. Jestli se vám video líbilo, like, palec nahoru, cokoliv, koment i dislike potěší, protože aspoň zjistím, že se na to někdo kouká. A vážně tohle už bude všechno k tomu videu a zatím se měj!